Clash Royale. Čus lidi, vítejte u dalšího videa. Dneska se podíváme na to, jak používat a counterovat Magic Archera. Magic Archer je jedna z nejúžasnějších a nejlepších karet, co kdy byla do hry přidána. A já jsem strašně moc rád, že jsem na to natočil video, protože jsem mohl prozkoumat do detailu jeho schopnosti a ty samozřejmě máte podrobně popsaný v tomhletom videu. A dozvíte se, jak ho používat a counterovat, jak už plyne z názvu tady toho videa. A ještě před začátkem videa bych chtěl, abyste mi napsali do komentářů váš názor na Magic Archera, protože podle mě je to docela dobrá karta, sice není jedna z těch nejlepších, ale co se týče jako života, co se týče schopností, je samozřejmě úžasná, ale co se týče života, damage a ostatních věcí, tak podle mě docela zaostává. Dal bych ji třeba za 3 elixíry, nebo bych něco boostnul, životy, damage, něco takového. Tak jo, napište mi to do komentářů, ale my už se vrhneme na to video, takže uvidíme se na konci. Magic Archer je legendární karta s nejdelším rangem ze hry. Ačkoliv se jako princeska nezastaví na mostě a nezačne střílet do věže z bezpečné vzdálenosti, jeho střely dokážou doletět až 11 kostiček daleko a stále přitom hitnou taverku. Tuto schopnost mu ale poskytuje projectile range a ne normální range, který má pouze 7 kostiček. Jaký je v tom rozdíl? Projectile range ukazuje, jak daleko může dostřelit. Mezitím, co normální range ukazuje, na jak blízko musí být k ostatním jednotkám, aby začal útočit. Jeho útoky mají navíc splash damage. To tedy znamená, že může svým útokem zasáhnout více jednotek najednou. Na rozdíl například od Vyčky, jeho splash damage je takzvaně nekonečný. Co to znamená? Ukažme si to na příkladu. Když Vyčka používá svůj útok, její střely, ačkoliv má splash damage, se o jednotky zaseknou. Šíp Magic Archera ale dokáže proletět skrz jednotky a dát damage všem jednotkám v jeho cestě. Tuto schopnost můžete znát už od Executionera. Pokud letí láva a za ní horda, Executionerova sekera proletí skrz a dá damage jak lávě, tak hordě. Přesně stejně to funguje u Magic Archera, s tím rozdílem, že má velice tenký šíp a tím pádem nedokáže zasáhnout celou hordu a tak si s tímto kombem tak moc dobře neporadí. Jeho damage ani život nejsou nějak závratně velké. Ubírá přesně 96 damage za sekundu a má 490 života. Pokud ho nebudete bránit, dokáže vám ubrat přibližně 500 života z vaší taverky, protože ho taverka dokáže dát na 5 ran. To jestli si ho nechat nebo nenechat projít už záleží pouze na situaci ve hře. Jeho damage patří k jedním z těch nejmenších z celé hry. Jediné 3 karty, které dokáže dát na jednu ránu, jsou Skeletoni, Beti a Fire Spiriti. 2 rány bude potřeba dokonce i na Spear Gobliny, normální gobliny, Ice Spirita a Miniony. A ano, na žádné jsem nezapomněl, protože neuvěřitelné 3 rány bude potřeba na zabití princesky, Dark Goblina a Archerek. Má sice hit speed 1 sekundu, ale i tak to bolí, když se díváte na to, jak princesku zabíjí na 3 hity. Každopádně i tak s malým damagem dokáže zastavit spoustu jednotek, které byste ani nečekali, že může zastavit. Nejdůležitější věc při counterování Magic Archerem je jeho postavení. Podle toho, kam ho položíte, se bude odvíjet celá interakce jednotek. Ukažme si to na příkladu s Minion Hordou. Pokud ho položíte přímo proti ní, bude dávat damage pouze 2 minionům veprostřed. Pokud ho ale položíte tak, aby střílel šikmo, formace Minion Hordy se roztříští a tím pádem bude moct Magic Archer útočit na více minionů najednou. Stejnou taktiku můžete použít třeba i u Goblin Gangu nebo Skeleton Army a mnoha dalších jednotek. Při counterování některých jednotek se ho ale vyplatí položit rovně. Například pokud uvidíte, že váš oponent položil golema. Při správném načasování Magic Archer nepřijde do dosahu věže a bude střílet skrz tank přímo do taverky. Golem stojí 8 elixírů, tím pádem nebude mít váš oponent dostatek elixírů na zničení Magic Archera. Bude si muset počkat a pak se rozhodnout, zda jednotku položit za golema, aby měl větší push, přičemž Magic Archer ale dá velký damage. Nebo bude muset jednotky položit před golema, aby se Magic Archera zbavil dřív, ale tím pádem bude zase jeho push slabší a lehčej se skantruje. Ať si vybere jakoukoliv možnost, vy na tom vyděláte. Tohle byl ale jen příklad s golemem. Co když bude mít oponent třeba Gianta a za ním velký push? V tomto případě vám stejně jako u Executionera pomůže Tornado. Když ho správně položíte, nasměrujete oponentové jednotky do řady a tak je Magic Archer bude moct zabít všechny najednou a navíc přitom bude zasahovat taverku. Vyplatí se ho použít téměř kdykoliv, když uvidíte, že je nějaká jednotka před taverkou. Když ho hodíte na most, bude damageovat jí společně s taverkou za pozitivní elixir trade. Občas si ale musíte dát pozor na to, kde oponentová jednotka jde. Pokud jde víc vlevo, musíte samozřejmě Magic Archera taky položit více doleva. Když byste ho položili rovně, při tom co jde jednotka více na straně, jeho šíp je tak tenký, že by jednotku pravděpodobně misnul. Další jednotkou, se kterou si dokáže poradit, ačkoliv byste to možná nečekali, je například Banditka. Bude to sice těsné, ale pokud ho položíte dobře, Banditka nestihne dát damage teverce. Magic Archer si dokonce dokáže poradit i s Bowlerem. Opět ale záleží na jeho položení. Mnohem jistější je ale před něj položit tank. Například s Ice Golemem tvoří velice dobré kombo a tak dokážou zabít mnohem více jednotek, než by dokázal Magic Archer sám. Pojďme se nyní podívat na jeho život. Jak už jsem jednou říkal, nic moc. Má podobně hitpointů jako Zapis nebo Flying Machine, takže ho dokáže zabít pouhý Fireball nebo Poison. Na jeden hit ho zabije v pohodě i rozběhnutý Prince nebo Mini Pekka. Na jeho counter ale nebudete ani tak drahé jednotky potřebovat. Je totiž strašně jednoduché upoutat jeho pozornost a Magic Archer bude střílet třeba jenom do jedné jednotky, mezi tím co ty další ho budou ničit. Tento koncept funguje s bety, miniony nebo i Goblin Gangem. Při jeho counteru je ale třeba si dát pozor na dvě věci. Ta první je, že má opravdu velký range, dokonce větší než Dark Goblin. A všichni jistě víte, jak rychle se Dark Goblin dokáže připojit na teverku. Ano, téměř hned. Magic Archer to dokáže ještě rychleji, protože má větší range. Proto musíte mít na paměti, že nemůžete Magic Archer counterovat tak, že byste dali jednotky okolo něho. Jednoduše proto, že to nemůžete stihnout a mezi tím, co tu kartu pokládáte, Magic Archer už je zaměřený na vaši teverku. Ta druhá opět souvisí s jeho dosahem. Tentokrát ale s dosahem střel, který, jak už jsme si řekli na začátku, je 11 kosiček velký. Jelikož od mostu dostřelí na taverku, nemůžete jednotky pokládat přímo před něj, ale musíte je položit na stranu. Prostě tak, aby se nezaměřil na věž. Jinak na jeho counter můžete použít v podstatě jakoukoliv kartu za 3 a více elixírů. Pokud je chcete vyjmenovat, tak třeba Megaminion, Banditka, Gargi, Lumberjack, Knight a tak dále. Díky jeho velkému range také dokáže střílet stejně jako Dark Goblin nebo Royal Giant přes řeku. To je nejpoužitelnější, pokud se potřebujete zbavit nějakých budov, které by jinak zastavily váš push. Pokud je budova moc daleko na to, aby ji sestřelil přes řeku, stačí ho položit na most. Taverka stále na něj nebude moc došáhnout, ale on na budovu už ano. A poslední tip na závěr, pokud odvedete jeho pozornost tankem a použijete tornádo, můžete dokonce aktivovat jeho střelou vaší King Taverku. Tak jo, tohle bude konec dnešního videa, já doufám, že se vám líbilo, pokud ano, hoďte dolů like, můžete dát taky odběr a já na závěr musím samozřejmě poděkovat lidem, kteří mi pomáhali tady s tím videem, především Overusedovi, protože mi půjčil účet s Magic Archerem, protože ten šílenec prostě koupil tu čestku za 1000 gemů a měl štěstí a padnul mu ten Magic Archer, takže mi mohl ten účet půjčit a já jsem to mohl natočit. To znělo teďka docela divně, ale každopádně děkuji ještě za pomoc Adamovi a Dominikovi, který mi pomohli natáčet ty záběry, který jste viděli tady v tom videu. To už ale bude úplně všechno a uvidíme se u dalšího videa. Takže zatím, čus.